Dámstvo a panstvo, vítejte v Havišamu, nádherném městečku plném příležitostí prosperit. A už žralých bubeníků, kteří si nedají pokoj. Nope, musí být příšerné, že tady na tomhle rohu. Můžete si představit ten randál? Neskutečný. V každém případě, dámy a pánové, dneska konečně pokročíme do třetí fáze, do finální fáze, která je teďka dostupná a v tenhle moment se připravte, protože tohle bude guláš. Postavili jsme tady policejní stanici, protože tady byl nějaký bordel. Někteří lidé nebyli úplně odvaření, když to řeknu takhle z toho, co se tady aktuálně dělo, ale ve finále bude muset zařídit ještě jednu věc a to je, nechci říct popularita, ale spíše štěstí lidí. Takže, co potřebujeme, abychom upgradeli tyhle fňukny na další úroveň? Potřebujeme v tenhle moment jenom jednu věc a to je škola, což by mělo být úplně jednoduchý, tohle myslím, že nepotřebuje zrovna žádnou část, abychom postavili, vyzkoumali knížky, teda snad, měla by to být budova, která je poměrně v pohodě, já jsem se na ní i našetřil a vejde se sem a má poměrně hezký dosah, dosáhne vážně daleko, takže ji nalepíme hnedka na hospodu, ať dáme lidem výborný učitele, já pro ně mám maximální respekt, takže když je prostě bude někdo štvat, tak jenom vyskočí z okna a přejdou tady ani ne ulici dál. No a v tenhle moment, dámy a pánové, veškeré potřeby měly být vyplněny a některé domečky, které by byly plné, by měly být ready na upgrade. Tenhle moment je problém v tom, že oni nejsou úplně šťastní, protože jim chybí kostel, nemají dost šnapse a chlastu, ale my jim postavíme ten kostel přímo zde, což je taky drahá záležitost, ale taky jsme si na to našetřili, protože kruci práce. To je takovýhle způsobem, takhle já hraju. A mělo by to být teda OK, takže zde umístíme kostelos. A lidé by měli být mnohem šťastnější. Jsou nadšení, jsou připraveni a dámy a pánové, oni možná připravení jsou. Ale jste vy? Jdeme se podívat na třetí upgrade. Ha! Tak to vypadá absolutně, je tady nějaká dečka visí. Grocery store a pejsek, kde to je kočka, vole, no tak to jsem si nemohl přát lepší upgrade. Koukejte na ně, jak se tady blíží, počkej, kam ona půjde. Ono tam je co škráblo, viděli jste to? Neuvěřitelný. Jaká expedice? Co to je expedice? Maria, co to je? Hele, to teďka zavolím takhle, zatím aktuálně zavřu. Pěkný upgrade, pěkný. A teďka máme teda dělníky, což jsou nějací umělci, nebo umělci, jsou to spíše jako vysloveně talentovaní lidé, kteří by měli být opravdu šikovní. Proč mi tam něco hoří? Shortage, ano, to je v pohodě. Takže máme teďka nové domečky, já bych jich pár upgradenul, ne moc, abychom jim náhodou nezpůsobili nějaký infarkt. Tak, upgradeneme tyhle, aby jsme měli výborně a tyhle domečky, to vypadá pěkně. Ježiš, to vypadá vážně hezky. Tady dějte se, jak nám vzniklo takové krásné uličky, a škoda, že nemůžu jít ještě níž, abych se rád zoomnul úplně. Hezký to je, fakt moc pěkný. Aktuálně bude muset teda potřebovat trošičku uhladit ten počet, který v tenhle moment teda není úplně optimální, ale postavíme tady pár těchto budov a pár těchto budov normálně upgradeneme a mělo by to být fajn. Do těchto budov by se měli lidi nastěhovat, tady jeden z desíti. O ním chybí ryby, ale to asi dojde velmi brzy a máme hotovo, podívejte se na to. No a teďka tady těhle cápci budou zase potřebovat něco jiného. Má čepičku, neříkej mi tady nějaké, počkej, to můžeme upgradenout ještě, ready for upgrade. Proč je tady napsáno ready for upgrade, když nejsi ready upgrade? Důležité je, že oni budou potřebovat zase nějaké pivo, budou potřebovat divadlo a tak dále, ale chtějí konzervy, chtějí šicí stroje, chtějí cool kabátky a školu. Oni chtějí, ať já jim, ať na někoho zaútočím. Oni chtějí, ať zničím lodě. Nebudu nikoho ničit, já nemám lodi, já jsem se k tomu ještě nedostal. Já aktuálně tady soustředím na infrastrukturu. Ale vypadá to úplně fantasticky, tyhle budovy se mi teda opravdu líbí. Tady máš nějakou výlohu, tady máš tohle. Tady je řezník. Tady je zase nějaký obchod, tady je dokonce ten normální obchod. Další řezník. Tady stánek s nějakýma informacema, skvělý mléko. Ježiš, to je pěkný. Je vážně radost na to pohledět a opravdu se mi líbí. A teďka jsme tady získali teda nové věci, které můžeme odemykat, co jsou okna. Já si tak jako říkám, proč. Proč bych tady tohle úplně jako vysloveně vyžadoval, ale OK, evidentně. Okna z nějakého důvodu a pak tady máme, je, co je tohle? Kettle farm, tady můžeme dělat konzervy ve velkém stylu. Ty nezvoň mi tady ty zvoníku. Tak jo, uděláme konzervy, ať jsou trošku šťastnější. Ty už asi samozřejmě upgradeovat nebudeme, ale konzervy bychom měli výzkumní udělat. A teďka missing fertility. My nemáme úrodnost? Jak úrodnost? Noviny, tak počkej. Ano, vypadá to, že nepřátelé jsou špatní, promise land, ano, počkej, tak tohle trošku editujeme, tohle nepotřebujeme. Dáme tady hypnózu, což znamená, ano, jsi šťastnější, než si myslíš, ano, publish note, máme teďka mnohem šťastnější lidi, fajn. Takže tady vypadá, že lidi úplně nebudou šťastní, protože
Nemáme Red Pepper Fertility a tohle podle mě bude přesně ten moment, kdy my budeme moct, kdy... Haló? Neobtěžuju vás tady svým ostrovem, že jednotlivé ostrovy budou k jednotlivým věcem. To znamená, jeden ostrov bude třeba na něco, ale tohle zrovna není úrodné na papriky, takže to asi moc neuděláme, takže to já to ve finále tady můžu vlastně zbořit, tak na tím přemýšlím a rozsekám to na ty kousíčky. To je teda fajn. No a ve finále měli bychom být schopni dělat další věci. Town Hall. Tohle dává bonusy rezidencím. Olala, tak počkej, to postavíme zde. Na to budeme potřebovat co? Na to budeme potřebovat upgrade cost. Budeme pět. Ty okna budeme potřebovat, sakra. Jsem věděl, že se k tomu dostaneme. Ale tak ty okna dáme vyrábět. Budeme potřebovat písek. Já věřím, že to nějak dáme dohromady, co? Cestičku obyčejnou. Takhle hezky. Písek bychom měli mít. Proč mě nemáš rád? Týpek má problémy, evidentně. Budeme dělat skla. Nebudeme ubírat zde, ale budeme ubírat zde a potom ve finále sklíče, který tady bude sklíčeně sklít okna. Následně tady aktuálně máme problém v tom, že nemáme pjasátka. Dámy a pánové, potřebujeme více čuníků. Tak postavím věci čuníků. Postavím vedle oveček, abychom to měli hezky pokryté. Tak, pěkně. Skvělý, měli bychom mít teda více prasátek, aby jsme dělali věci. Teďka aktuálně nemáme, teďka zásadně nemáme teda hodně věcí. Teďka zase člověk, který už něco postaví, se mu to celé rozbije. Rovnováha, která tady visela na vlásku, tak teď už na vlásku není. Upgradeneme teda pár domečků, aby jsme to měli a tohle by mělo být OK. To znamená, že dělníci by měli být, farmáři ještě se dostěhují, oni teďka tady nebydlí, protože ještě nemají rybu, protože bez ryby se prostě bydlet nedá evidentně. A ve finále tady těžíme písek, tady ho zpracujeme, roztopíme, uděláme skleněné panely a tady uděláme skla, abychom následně mohli postavit rovnou ten town hall. Hoří, ježiš, tak to je v čudu. Tak tam nikdo nikdy nedojede. Tak to postavíme znova, ve finále toho máme celkem dost. No a půjdeme upgradeovat pár cestiček, protože oni vypadají lépe. A za B, jak říkám, tady není moc potřeba, aby jsme nějak tu baseku upgradeovali, ale třeba dějte se, tady je policie, tady jsou hasiči, takže je potřeba, aby to tady bylo hezké. Škola. Kolik tady je dětí? Kde berete ty bal... Moment. Heliové balony? V roce 1800? Si nejsem jistý, jestli to bylo ještě takhle veřejně dostupné. Dámy a pánové, já myslím, že ta hra není podle pravdy. Já myslím, že to je jenom hra, že to není skutečný svět, který tady ovládám. OK, podíváme se, jak to vypadá tady. Tady máme aktuálně železo, které se nám tady těží. Máme ho hodně ve skladišti. To skladiště ho vezme sem. A udělá z koulu a z ironu udělá tohle. Kolik máme koulu? Koul není zase tak hojný, ale ironu máme dost. Znamená, kdybychom tady postavili dalšího uhliče, tak bychom teoreticky mohli dělat více materiálu. A to já myslím, že uděláme. Trošku to zrychlíme, protože ty ocelové pláty jsou poměrně v pohodě. Takže my tady uděláme dalšího uhlopaliče, který je tady. On když bude zde, tak si myslím, že to bude optimální. Zároveň to propojíme sem. Fajn. A mu to bude chvilku trvat, než se do toho vrne, ale to je v pohodě. A tím pádem bychom měli mít dost tohohle. Co je? Nemáš workforce. Tvůj problém. A tím pádem, že bychom měli mít více, tak můžeme postavit ještě jednu tuhle továrničku, která bude dělat cihličky. A to by mělo být teda absolutně fantastický. Available. Já možná potom zvýším tu produkci trošku, jo. Ale to je, to se ještě uvidí. A teďka nám v zásadě zase chybí lidi. Game save, to si píš. Teďka tady zase postavíme hromadu lidí. Pěkně, to by mělo být v pohodě. A musíme upgradenout tyhle malé domečky. Musíme je upgradenout na to. Já to udělám takhle, ať to máme trošku rychlejší. Upgradeneme je na... ty pokročilejší a to by teoreticky mělo být OK, protože tady v těchto domečcích, tady nemáte domečky, jasně, tady cestičku, tady by mělo být teda dva lidi a ono se to jako dosype nějakým způsobem, jo, tady je spousta poloprázdných domečků, takže postavit jich více by ve finále byla trošičku jako taková zhýralost, ale tak, kdo jsem já, abych soudil, no a za chvíličku máme hotový town hall, který chce 5 oken, 20 cihel a 20 železa. Oceli, abych byl konkrétnější, takže to se ještě uvidí. Ale mělo by to poskytovat nějaké bonusy, takže jsem zvědavý, jak to bude. My zatím naprosto ignorujeme tu námořní stránku, protože já nechci říct, že mě jako nebaví, jo, já jsem ji vlastně ještě ani neskoušel, ale v předchozích verzích hry mě teda nějak výrazně nebrala, ale teď se mi líbí, že je udělaná trošku jinak, takže se možná na to ještě podíváme. V každém případě teďka se soustředíme na tu socioekonomickou situaci, která je pro mě mnohem důležitější. Dámy a pánové, jste připraveni? Jste naprosto ready? Protože já. Mé tělo je připraveno. Hej, proč nejste šťastní? Musíme postavit ještě něco, s čím budou šťastnější. V každém případě postavíme ten town hall. Zase tady nějaký hřváč. A tady by se měli dávat itemy, které podle mě získáte právě z těch námořních dobrodružství. Teda to je aspoň můj jako totální tip, jo.
Ale myslím si, že by to teoreticky mělo přesně takhle být. To znamená, že kdybychom chtěli postavit právě nějaké ty lodě, tak bychom mohli a právě pomocí nich získat nějaké itemy, které by nám dávaly plošné bonusy pro naše městečko, což by bylo ve finále velmi hezké. Zatím se zdá, že takhle to funguje, protože jinde jsem ještě itemy nesháněl. Ale pravdou teda zůstává, že teďka zkusíme se podívat ještě na nějaké lodičky, které jsme tady tak hezky postavili. Od začátku hry, ale furt jsme se k ním nedostali, což je absolutně fenomenální a kouzelné, ale tak holce se dá dělat. Nicméně, tohle zabere 100 dělníků, jo. Tohle nám zase trošičku jako rozhodí sandál. Pokud mi rozumíte, jak to myslím, protože tohle dobro, definitivně bude zajímavé. Neboť my tady můžeme dělat jednu krásnou věc, a to je kupovat si podíl akcí. Všimněte si, že tady máme akcie veškeré my, a vy si můžete share value. No, trošku nám to klesá, co se děje? Kdybychom chtěli koupit na dalším ostrově nějaké akcie, třeba podíl tady, všimněte si, tak bychom potřebovali utratit bůh ví kolik, já ani nevím, jak by to fungovalo. V každém případě podstatné je, že bychom mohli, ano, že bychom mohli využívat, ona má dvě, to je ale drahá záležitost, vám teda řeknu, tak to nebudem kupovat. Co ale koupíme určitě, je tady tenhle přístav a v tomhle přístavě bychom měli být schopni, ano, stavit lodičky. Obyčejná lodička, větší lodička, největší fregáta. Clipper a potom je tady opravdu první linie, která bude, front linie, která bude brutální, ale ty máme ještě zamčené. Takže abychom postavili tyhle lodičky, tak potřebujeme nějaké plachty a ty si můžeme naštěstí vyrobit. Problém je v tom, že nám to teď aktuálně sežralo trošku lidí, takže si budeme muset ještě lehce upgradenout, ale to by nemělo být takový problém. No a teďka otevřeme průmysl, který se bude soustředit na výrobu plachet, neb ty nám umožní postavit to, co potřebujeme. Vlny tady budeme mít snad i dosti, takže teoreticky bychom potřebovali postavit jenom tu jednu věc. Potřebujeme pár cihel, ale máme dvě cihely, takže by to asi takový problém být neměl. Zároveň bychom se měli trošičku podívat na starosti. Jo, oni měli tam mezi sebou válku, já jsem si, že fire, si říkám, co se děje. Nejsmutnější jsou aktuálně farmáři, kteří nemají moc velké štěstí z toho důvodu, že ano, nemají rádi, když pracují přes čas. Já jsem tady totiž u té bramborové farmy nastavoval něco, ale oni jsou tak na hraně štěstí, takže já myslím, že ve finále se na to hrozně vykašleme a necháme to být. To znamená, že v momentě, kdy budeme mít 10, tak je možná nenecháme být, protože když nejsou šťastní, tak dochází mi lidi. Spoura! Sakra práce. Dobře, nemluv, ženo, já ti teda snížím tu potřebu, abys nepracovala tak dlouho, budeš mít plus nula, change, výborně, měli byste být teda zásadně šťastnější. Teďka naši dělníci, jo, úplně ultradělníci, oni nejsou šťastní, protože jsou uplakánci. Klasická fňukna, chce pivo, vidíte to. To je ono. A nicméně my to teďka aktuálně jako nevyřešíme, protože to i kdybychom chtěl nějak vyřešit, tak myslím, že do toho asi nepůjdeme. Oni budou potřebovat trošku více věcí, aby byli lehce šťastnější, ale to nám zase tak moc nevadí. Měli bychom teda mít tyhle plachty, švihlo, hotovo. Teď nám teda budou chybět hodně lidí, takže se budeme zase muset soustředit na jejich štěstí, a moje zhouba. V každém případě šnaps ještě vyrábíme a tihle dělníci by chtěli teda pivo pivovité, že jo? Vy jste chtěli normální pivo, bože. A na pivárnu potřebujeme, no tak to víš, že jo? Nějakou maltodextrózu tady dělat, to nevím teda, jestli klapne, hele kamaráde. Možná se na to tvoje štěstí asi jako vykašlu a nechám ať. Já jsem to viděl, došly nám ryby, jo. Ono někdy dochází ryby, nebo vypadá to, že dojdou ryby, ale ono nedochází, protože oni jsou v pohodě, ale jenom nemají, já nevím, nemají dost, nestihli tam ještě zajít. Tak já jsem si myslel, že to bude trošku takové smutné, ale rybičky už vyrábíme, mělo by to být v pohodě. A nemělo by to být nějak ultra nepříjemné, což znamená, že v tenhle moment bychom se měli dostat asi zpátky trošku do kladných prvků, ale tady nám aktuálně chybí trošku látky. Ano, já vidím, látka teda moc není, protože látku aktuálně popírají tyhle. Kolik máme vůbec těch triček? 7, to není moc, to vůbec není moc. Počkej, to je ten stejný cápek, dějte se, tady je neoblečený. A tady je, no, teda neoblečený, co to povídám, boha. Dochází nám lidi, je čas expandovat. A to ve velkém stylu, dámy a pánové, teď uvidíte věci, které se ještě neviděli. Možná jste o nich slyšeli, ale teďka to bude takové to. Ano, dochází lidi, už na tom pracuju. To bude takové to, takový ten masivní růst toho města. Jak prostě přes víkend se prostě postaví 300 továren a jede to. A to je přesně to, co tady aktuálně děje teďka. Tady teďka jsme zásadně rozrostli. Nebudeme mít dost budov, aby jsme poskytli veškeré věci, které potřebujeme, ale ryby by teďka aktuálně už se měly generovat teda mnohem lépe. To znamená, že, ježiš, tady je vlastně fronta frontovitá. Co potřebujeme na upgrade? 20 ocely, 10 000 peňauzí. Oh, já jsem na tom pebíně s penězma. Co jsem to zase postavil? Noviny, tak pojď. Dobré, dobré. Nemáte dost pracovníků v děl... No dobře, tak to s dovolením trošičku. Lidé budou šťastní, hypnoza, máme dost velký... Ano, přesně, takhle je to krásné. Ale žádná cenzura, tvoje maminka měla něco cenzurovat, nebudu aktuálně říkat co, to není cenzura, to je
To je potenciální růst, který my urychlíme správnou volbou slov. Cenzura. Lidi jsou nadšení, takže si můžeme upgradenout. Vidíte, správná volba slov a máme hnedka zase celou hru, která už zase krásně funguje. Tady bohužel oni nemají dost, nemáme dost vlny. Takže já tady nejspíš postavím nějakou takovouhle polofarmu na ovečky, aby jsme tady měli zásobu a mohli dělat ty plachty, protože když si chceme postavit základní lodičku, tak ano, asi bychom to mohli trošku jako někde nakoupit, ale v tenhle moment bychom potřebovali to. No a pokud samozřejmě chceme i nějakou útočnou loď, tak budeme potřebovat kanonádu a kanonáda se dělá až tady a na to potřebujete zase železo, ale my toho železa máme, těch cihliček bychom teoreticky, pokud se nepletu, měli mít poměrně dost. Ano, máme jich dost, co znamená, když si tady uděláme kanonádornu, to je ona. Tak by to mělo být absolutně skvělý. Takže můžeme udělat i loď, která bude trošku útočná. A zas mám málo lidí, bože. Vypadá to teda dobře, já bych moc rád upgradenul i tuhle budovu, jo. Protože tady zásadně nám teda jako fakt, tady se to potřebuje nakládat teda mnohem rychleji. Ale problém zůstává v tom, že aby jsme měli lodičky, tak potřebujeme trošku více kanónu a trošku více plachet. Takže to necháme chviličku, malinkatou chviličku běžet. A mezi tím jenom pro radost, aby jsme uchlácholili tady tyhle, upgradenem, protože nejsou úplně šťastní. Ale vidíte moje noviny, jaký mají krásný efekt? Já jsem původně chtěl přemýšlet, že postavíme tu kanonádu, ale postavíme tuhle malou lodičku, protože tahle malá lodička je ona se... Nekeci, že se bude mít i stavěcí animaci. Ne, vypadá to, že jenom tak do toho mlátí a pak to vyskočí. OK, my postavíme tuhle malou lodičku, která nám tenhle moment bude sloužit jediné věci, a to je obchodování, nemá žádné kanony, má poměrně malé skladiště, ale pomůže nám k tomu, aby jsme tady naložili věc, kterou my máme a kterou ostatní ostrovy nemají. Tenhle moment se bavíme o chlebu, což znamená, že my uděláme tu věc, že naložíme chléb, který tady aktuálně máme, máme ho poměrně dost a odneseme ho na ostrov, který ho vyžaduje lépe. Takže škoda, že se to třeba jako nestaví prknovo prkně, protože to je taková moje slast, když to vidím nějaké hřeb, ale myslím, že to z nějakého důvodu prostě přežiju. No a teďka naložíme tuhle loďku, aby přenášela věci, které potřebujeme. Kam jedeš? Fantazie. Výborně, máme tady chleba a teď celý ten chléb dovezeme přes otevřený oceán. Doufám, že nás nepřepadne nějaká pirátovost. To by mě trošku nakrklo, ale mělo by to být OK. No a tady, když se podíváme na její přístav, tak ona říká, já bych strašně chtěla chleba a dám ti za to 210. Doufám, že myslí 210 za jeden chleba, protože si mi dá 210 za všechny ty chleby, tak se otáčím, driftnu to tady po té vodě, zašplouknu ji víceméně celý přístav a zmizím. Kruci, tahle loď má... Já si srandu? Tahle loď má 10 kanonů v sobě? Ne. Bože, to by se mi hodilo tolikrát, no to je jedno. To se holdne najízdě. Tak kdyby jsem věděl, že tahle základní loď má v sobě tyhle věci, já jsem mi totiž někam poslal a nechal jsem se rybít, protože my jsme se soustředili trošku na jiné věci, no tak evidentně, dobře, to se nedá nic dělat. Takže přijedeme sem a teďka to zkusíme nějak vytradovat. Tak. Tradováníčko. A já ti dám tohle, teda je to nám tady. Všechno, ano. A dostaneme za to 3000. Tak to je fantazie, dámy a pánové. A dokonce mě má teďka mnohem radši, protože jsem mi donesl čerstvý chléb. Takže já myslím, že to můžeme prodat tím uzavřít. Já myslím, že série ano, má teďka silný díl, konečně. Myslím si, že to mnohem méně se soustředí na ten mikromanagement, co mě minule štvalo, bylo prostě postavíš si jednu farmičku, potom postavíš jednu věc, pak zase musíš upgradeovat farmičku, potom postavíš druhou věc, potom postavíš třetí věc, pak zase zpátky na tu druhou, pak zase zpátky na tu první, pak zase máš málo energie. Teď je to mnohem lépe udělané, takže se nemusíte starat prostě o blbosti, abyste měli dost políček, ale spíše o růst, ale uvidíme, jak to bude samozřejmě v finále v late gameu hry. My máme zatím teprve jenom třetí týr. Nevím přesně, kolik jich tady je, v každém případě jich tady je ještě více. A moc se mi líbí, že to není oddělené, co se týče bojování. Jak jsem říkal, je fajn, že tady máme lodě, že je můžeme takhle hezky využívat nejenom na obchodování, ale i na boj a potažmo i na získávání nějakých nejspíš těch dalších věcí, což je fajn. Dámy a pánové, moc krát vám děkuji za pozornost. Tímto tu sérii prozatím uzavírám, až hra vyjde. Já vím, že teďka už vyšla, ale pro mě ne, já to natáčím s přestihem. Tak se možná podíváme na další videa. V každém případě v tenhle moment si myslím, že jsme u konce. Já vám moc krát, ale neuvěřitelně moc krát děkuji za pozornost. No a zatím u dalšího videa.